Město Ústí nad Orlicí začalo rekonstruovat kulturní památky. Nejviditelnější je restaurování Mariánského sloupu na Mírovém náměstí. Pak se opravuje kovaný plůtek sousoší Nejsvětější Trojice v Horním Houžovci a také tamní kostel Navštívení Panny Marie. Je to na základě včasného zásahu, tak aby ty kulturní památky nebyly znehodnoceny, a je to ve spolupráci vlastně s Národním památkovým ústavem, kde je jakási koncepce kulturních památek tady pod patronátem městského úřadu. Nejdříve se k jednotlivým památkám vypracoval restauratérský záměr, který definoval, jaké části jsou poškozeny. U Mariánského sloupu bude mimo jiné antikorozně ošetřen a pozinkován plechový květ s trnem a také řetěz. Dochází k očištění celé sochy, protože se nebo celého objektu. Zjistilo se, že vlastně objekt je ušpiněn, jsou na něm saze, v podstatě se objevují řasy, lišejníky. Poškozená jsou také místa vrcholového zlacení sochy. Postupem času některé části zčernaly a tak se socha bude přizlacovat. Některé spáry už postrádají v podstatě to své vyplnění a některé stupně z pískovce již nejsou uloženy v původním stavu, ale jsou vlastně vybočené. Práce na Mariánském sloupu by měly být kompletně hotovy v polovině příštího roku. Dříve bude hotovo restaurování plůtku sousoší v Horním Houžovci, a to už v listopadu. Tam probíhají práce už od loňského roku, také jsou rozděleny do dvou etap, kde první etapa se týkala samotného sousoší, která proběhla v loňském roce. A letos probíhá druhá etapa restaurování kovaného plůtku. V dřevěném kostelíčku bylo provedeno množství průzkumů, ať už dřevěných konstrukcí nebo statického stavu. Restaurování Mariánského sloupu na Mírovém náměstí představuje cca 180 tisíc korun a restaurátorské práce v Horním Houžovci jsou cca za 150 až 160 tisíc korun. Veškeré rekonstrukce se budou financovat z městského rozpočtu. Veronika Polášková, OIK TV. Každý všední den v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Jaroslava Čermáková z Orlicko-ústeckého stacionáře proměnila hodiny tréninku ve velký úspěch na letních evropských hrách speciální olympiády. Šampionát pro handicapované sportovce se letos uskutečnil v Belgii, odkud si atletka přivezla 3 medaile ze 3 disciplín. Běh, stovku, skákání do písku a štafetu. Takzvanou bramborovou medaili vybojovala reprezentantka stacionáře v běžecké štafetě na 4x100 metrů a skoku do dálky. Nejlépe se jí dařilo v běhu na 100 metrů. V konkurenci dalších závodnic obsadila třetí místo, což jí potěšilo, neboť stovka patří k jejím oblíbeným disciplínám. Víc mě bavila stovka, protože skok do dálky byl takový náročnější. Z Antwerp si Jaroslava přivezla i jiné než sportovní zážitky, ačkoliv ty byly dominantní. Počasí nám tam přálo, bylo tam hezky a jinak jako úspěchy byla tam velká konkurence, no, byly jako víc namakany. O úspěšnou reprezentaci Orlicko-ústeckého stacionáře se v budoucnu pokusí i další sportovci, kteří se vydají za oceán do Spojených států amerických. František Kusí, OIK TV. Už je tomu 20 let, co byl na základní umělecké škole v České Třebové založen pěvecký sbor Kajetánek, a tak probíhaly v kulturním centru oslavy v podobě koncertu. Vystoupili nejen současní členové sboru, ale také ti bývalí, kteří stáli u jeho založení. Mě bylo 7 let, když vlastně sbor byl zakládán, tak to vnímám jako vzpomínky na moje krásné dětství. A jsou to jedny z nejlepších zážitků, které jsem se sborem měl. Současných členů dětského sboru Kajetánek je přibližně 20 a věkově jim je průměrně 10 let. Jedním z těch, kteří se do sboru přihlásili, byl i Jakub Vaníček. To začalo tak, že starší brácha začal chodit, no a mě to teda nějako zaujalo taky, tak jsem tam začal chodit. Samotný začátek tohoto sboru se datuje v roce 1994, kdy jej založili Silvie a Petr Pálkovi. V souvislosti s tím dnešním koncertem se mi vrací spousta vzpomínek a je to krásný pocit, že něco takového funguje dál. Zakladatelé Kajetánku však o 3 roky později odjeli za další pracovní výzvou, a tak od roku 1997 tento sbor vede Petra Kotizová.
Bývalí členové sboru se na tento koncert dlouho připravovali. Zkoušet začali už v lednu. Je hrozně hezký vidět najednou ty děti, já si je všechny pamatuju, nebo většinu z nich, protože jsem je neviděla, tak si všechny pamatuju, prostě takhle malinký. A tak je to prostě velká radost je vidět, jak zpívají, jsou pořád stejný, akorát jsou krásnější a starší. I když se původní členové sboru sešli po dlouhé době, tak písničky, které se učili coby žáci Zušky, si velice dobře pamatovali. Ty děti tenkrát si je tak krásně zafixovali, že dneska, když to zpívají, tak to tam je. I když samozřejmě paní sbormistrině tomu velmi pomohla, že se to nacvičilo a že se to do té hlavy zase dostalo, ale ten základ tam určitě je. A to někteří zpívali ve sboru i 10 let a za tu dobu se naučili do sborového repertoáru přes 50 skladeb. Veronika Polášková, OIK TV. Basketbalisté České Třebové v červených dresech poměřili v sobotním zápasu své síly s týmem s Chrudimi v modrém. Na začátku prvního poločasu začala vést Chrudim a tohle vedení nepustila ani na chvíli. Soupeř neměl šanci ani dotáhnout. Poločas skončil 48-30 pro Chrudim. Asi jsme trošičku zkušenější, takže jsme nějakým způsobem to i zúročili a vedeme o těch 18 bodů. Dávají dobře koše, rychlí protiútoky, všechno jim vychází. Hráči České Třebové nestíhali rychlost soupeře. Této soutěži totiž nejsou ještě tak zkušení jako právě Chrudim. Prostě nestíháme, to je jednoduchý. Soupeř je rychlejší v kombinaci v útoku, rychlejší přechod na druhou stranu, nestíháme kombinace, takže je to o tom zvýšit tempo hry. A to i navzdory tomu, že mužstvo s Chrudimi nastoupilo z nováčky, kteří se tímto zápasem včleňovali do týmu. Nevěděli jsme, do čeho jdeme, protože si myslím, že soupeř nebyl minulou sezonu v této sezóně, takže jsme koukali jenom na rozcvičování a hodnotili jsme a viděli jsme, že nejsou moc silní ze střelby z dálky, takže máme zónovou obranu a to zatím vychází. Svého soupeře neznali ani hráči České Třebové. To zhráme poprvé východu Českou ligu, takže byl to pro nás neznámá, to je vždycky těžký, nevím, na co se konkrétně připravit, jaký sto proti nám budou hrát. Co konkrétně bude muset Česká Třebová zlepšit, aby se skóre obrátilo, jde jen těžko říct. Obrana se nám nedaří a v útoku taky nehráme to, co bychom chtěli, takže to není optimální. I u týmu, který v poločase vedl, by se dalo něco vylepšit. Vždycky se dá něco zlepšovat. Rozhodně si myslím, že i v obranné fázi je tam takový trošičku chyb, který udělali, ale jsou mladí, tak si myslím, že to ještě všechno bude nahoru. Druhý poločas probíhal ve stejném duchu. Zkušenější hráči Chrudimi vyhráli nad Českou Třebovou 81-58. Veronika Polášková, OIK TV.